No vždycky ty, já musím mít trošku v, v, presu, jo. Protože jinak vlastně netvořím, jo. Já jsem, já jsem prostě lenoch a přirozeně jako každý a mám spoustu zábaviček a, a, v létě je to úplná tragédie, protože jezdím na kajaku na kole a kole a, chodím do hospody a tak dále. Takže musím si vždycky stanovit nějaký, nějaký cíl a pak pak termín té realizace, no a do té doby jsem to prostě musel udělat. A věděl jsem, že s takovými muzikantama, jako je Pat Bianchi a, a, a Frank Bezile, nemůžu prostě jim tam na nějakých cárech papírů prostě předhazovat, jak Miles Davis ve studiu, nějaký útržky nápadů, jo. Takže jsem opravdu v poctivě v Sibeliovi to všechno, všechno napsal a některé věci jsou staršího data ale vždycky, vždycky, jako něco mám v šuplíku taky, jo? A, ně, a, něco prostě dodělám, jako jo? a většinou to chce odjet na chatu, tak den, 14 dnů, aby se úplně vyprázněla hlava a ono, ty nápady přijdou, no. jako, chce, u mě to chce klid, já, já prostě ve stresu v takovým to městským prostě ne, neumím moc pracovat.